Gente, joga Mark na Mugelola. Poslední musí přijít písnička poslední. V tuto chvíli bych si dovolil se za naší kapelu Kravaťáků rozloučit s vámi se všemi, bylo nám s váma úžasně, jste úžasný publikum a doufám, že se zase ještě někdy někde na nějaký akci sejdeme. A je tady písnička, která je přímo pro vás. My všichni čekáme na ten velký den. On teda nepřijde zítra, ale zkusíme si to aspoň představit. Zítra mám